Ahoj, já jsem Míša Maurerová, jsem herečka, moderátorka, ale především maminka třech dětí. A organizaci Dětí úplňků podporuji právě proto, že jsem maminka třech dětí a vím, jak je těžké starat se o děti, natož o děti s autismem. Já jsem taky takový dítě úplňku, protože vždycky před úplňkem a i po něm se mi špatně spí. Mám hrozně divoký sny, hrozně živý sny. Je to určitý pocit sebeuspokojení z toho, že můžu dát. A jak mi voní? Jako čerstvě posekaná tráva. Pro mě je hrdina každý rodič, který to zvládne. Zvládne vychovávat dítě s autismem, smát se u toho a ještě žít svůj život. Děti úplňků se snaží krok za krokem vyšlapat lepší cestu pro rodiny dětí s autismem. V systému, v přístupu, v zákonech. Přidejte se i vy. Thank you.